Ikonické dílo evropského symbolismu. Jedno z nejvýznamnějších plátén Jana Preisslera Tři dívky v lese namaloval malíř roku 1906. Na tuto finální verzi obrazu se připravoval hned několika studiemi a olejovými skicami. Jan Preissler byl jedním ze zakladatelů českého moderního umění. Byl inspirován impresionismem, byl inspirován secesním symbolismem a také v tomto období Edvardem Munchem. S Edvardem Munchem měl tu možnost se setkat i osobně o rok dříve, roku 1905, při příležitosti jeho výstavy v Praze. Co se týče samotného děje obrazu, děj je zasazen do reálné krajiny v období předjaří. Na obraze si můžete povšimnout třech dívek, třech kamenů a klikaté cesty. Celou kompozicí obrazu prostupuje černá barva. Na tomto plátně Preissler pochopil skutečnou hloubku černé barvy, přičemž její důležitost souvisí s psychikou autora samotného. S černou barvou pracoval záměrně jako se symbolem melancholie, se symbolem smutku či úzkosti. Záhadné tři dívky lze interpretovat také jako jednu z vůdčích témat evropského myšlení a umění Etin Arcadia Ego, to znamená jakási melancholická lítost nad zmizelým nenávratným štěstím. Toto rozměrné plátno dlouhá léta patřilo Bohuslavu Duškovi, což byla jedna z významných osobností první republiky. Bohuslav Dušek byl někdejší prokuristou živnostenské banky a pohyboval se v blízkém okruhu Tomáše Garrigua Masaryka a jeho rodiny. Měl o 5 let staršího bratra Cyrila, který byl také významnou osobností první republiky, byl redaktorem časopisu Čas a později se stal také prvním československým velvyslancem ve Švýcarsku a také v Egyptě. Oba dva bratři milovali umění, byli velcí sběratelé a navazovali styky s významnými českými i zahraničními umělci. Sbírka Bohuslava Duška čítala několik set položek. Nebylo zde zastoupeno pouze výtvarné umění, ale například také sklo, porcelán, vzácné textilie nebo fotografie. Po smrti Bohuslava Duška v roce 1957 byla sbírka postupně umisťována do různých významných institucí, například do Národní galerie v Praze, Uměleckého průmyslového muzea v Praze nebo Národního muzea v Praze. Ovšem toto rozměrné plátno zůstalo i nadále v majetku jeho manželky Hermíny Duškové. Přípravnou studii obrazu vlastní Národní galerie a další obdobná menší studie byla v roce 2016 vydražena na českém aukčním trhu za úctyhodnou sumu přesahující 8 milionů korun. Toto plátno jde do aukce s vyvolávací cenou 14 milionů 900 tisíc korun a jeho odhadní cena byla experty stanovená na 18 až 22 milionů korun.